V sále hradu Litoměřice proběhla beseda s textařem, básníkem, podnikatelem a také kandidátem na prezidenta republiky Michalem Horáčkem. Žije v Roudnici a takto do královského města měl jen pár minut. Přijel s dobrou náladou. Do Litoměřice vrací rád, má na ně totiž kromě pracovních také osobní vzpomínky. Já se tady cítím víc napůl doma, protože bydlím v Roudnici nad Labem a v Litoměřicích navštěvovala střední školu a dělala tady maturitu moje dcera. Zažil jsem tady jeden z nejtrapnějších okamžiků svého života, kdy jsem s ní musel tančit na maturitním večírku, což ona nesla velice těžce. Nicméně ostatní moje vzpomínky a zkušenosti jsou pozitivní. Několikrát jsme tady vystoupili s kolegy v kulturním domě a mám to město rád, je to město duchovní, je to město bohoslovecké fakulty a hluboký tradice. A je překrásně umístěný nad řekou a plný renesance. A je to jedno z nejpůvabnějších českých měst, bych řekl, tak jak bych sem nevracel rád. Ostatně z Roudnice to 20 minut. Beseda s Michalem Horáčkem se u Litoměřičanů těšila velkému zájmu. Diskuze byla velmi otevřená. Michal Horáček mimo jiné zmínil, že by chtěl být prezidentem, který naslouchá, podněcuje konkrétní debaty a je vzorem pro politiky i širokou veřejnost. Příkladem mu je prý první český prezident Václav Havel, se kterým ho pojilo mnohaleté přátelství. Pro mě to člověk, který byl nesmírně statečný. On říkal to, co považoval za pravdivé a důležité, věděl, že mnoho riskuje, byl ve vězení, byl prostě nesmírně statečný a je to jeden z lidí, o které můžeme opírat svou národní hrdost. Do nového roku Michal Horáček přeje všem hlavně zdraví, lásku, ale také sebevědomí. Budeme-li prý sebevědomější, stane se náš stát mnohem úspěšnějším.